Tady Annie a Tomoe. A tohle je Televize Taylor. Podcast, ve kterém se bavíme o dění v životě Taylor Swift. Vážení posluchači, dnešní epizoda je zcela speciální, a to kvůli tomu, že už ji nahráváme podruhé. Takže pokud slyšíte jistou dávku frustrace, tak je to kvůli tomu, že jsme měli naprosto perfektní díl a pak se jako obvykle objevil duch ve stroji, všechno se zkazilo, vybouchlo, schořilo a teď jsme zase zpátky na začátku. Já bych dodala, že to nebyl jeden díl. Já bych dodala, že to byly celkem díly 3 tohodle celého úseku. Taylor Swift biografie. Jako nebylo to moc, asi 3,5 hodiny práce, v pohodě. Vůbec nás to nevzrušuje, vůbec to nejsme naštvané, ani trošku. Vůbec jsem včera nezrudla do všech barev oblohy. Vůbec jsem nemusela táhnout Annie od okna, aby nevyhodila počítače s monitorem. Ale dneska budeme, jak už jsme řekli, pokračovat v biografii Taylor. Naposledy jsme skončili v době, kdy Taylor vydala album Red a nyní začne ta Red éra, začne Red Tour a Taylor se začne připravovat na vydání alba 1989. Uhu! Mimochodem, protože už jsme to nahrávali jednou, tak tohle nebudeme editovat, protože jsme se rozhodli, že jsme si to nacvičili a teď to bude všechno bez chyb. Samozřejmě. Takže omluvte nějaké veliké výpady, západy, nápady. No, ano. Omluvte všechno. Máme náročný víkend. Jo, máme náročný víkend, dneska jsme ve studiu, což je moje šatna. Tenhle víkend už od začátku je naprosto perfektní, protože jsme si udělali udělali jsme si pizzu, která nám bohužel zůstala napůl v misce, protože se přichytila. Protože tam psali, že stačí jenom olej. No, tak nestačí. Pokud si někdy budete dělat detroitskou pizzu, vražte tam, prosím vás, pečící papír. Nebuďte jako my. Takže tam zůstala většina těsta, takže nakonec ta pizza byla docela no carbs pizza, jenom sýr a rajče. A pak jsme měli dort, který byl taky no carbs dort, protože pro změnu nám navlhla sušenka. Byl to cheesecake, mačový cheesecake. Výborný cheesecake, problém byl, že tam protekla voda, když se musí ten dort péct blázni. A potom jsem našla, že je mnohem lepší si dát tu vodu na opatroníž. Člověk nemůže věřit návodům. Takže jsme to osekali, tu mokrou hnusnou sušenku a zbyla jenom taková jenom ten cheesecake, jenom ten vršek, takže taky no carb, takže my vlastně tady omylem držíme dietu. Nemáme z toho radost. Byli jsme donuceni k tomu držet dietu. Naštěstí se nám povedlo curry. No, to je pravda, curry bylo vynikající. Naše oblíbené japonské curry. Pokud se z tohohle dílu něco odnesete, tak je to dejte si pod pizzu pečící papír. Nedávejte cheesecake do vodní lázně, dejte si tu lázeň na jiné patro. Dejte si lázeň a dejte si vodní lázeň na jiné patro a sami sobě taky dejte lázeň. To je vynikající nápad. To si myslím, že všichni potřebujeme. Sůl do vody, bombu do vody. No, my jsme včera potřebovali bombu do vody, tyjo. Ale my jsme potřebovali ráno bombu do vody. Myslím. Kdybyste náhodou znali někoho, kdo umí provést exorcismus počítače, prosím, pošlete nám jeho e-mail. Jo. Mě straší počítači. A taky v troubě. V troubě taky straší. Tady prostě všude straší. Přesně. Elektronika tady straší. Takže pokud chcete doporučení, tak k pečení, tak tady máte spoustu doporučení. No tohle je ten důvod, proč nemáme kuchařský podcast, ale mluvíme o Taylor Swift. Přesně tak. Bohužel tím kuchařstvím to u nás tak... Ale je to dobrý. Vždycky je to dobrý. To, co zbyde. To je pravda.
Není to reprezentativní, bohužel ani ten náš narozeninový dort nevypadal tak, aby jsme ho mohli publikovat. Ale byl fakt dobrý. Za to nemůžeme, to je tím, že pijeme. U toho určitě. Ne, to je straší. No, dobře. To je ten problém prostě. To není mnou, to je vším ostatním. Ale abychom se vrátili k dnešnímu velkému tématu. Rok 2012 začíná Red Era a Taylor přiřazuje na novou hudbu. No, zatím asi nevím, jestli... Ona chtěla asi hodně. O tom albu nakonec řekla, že neměla úplně na začátku jasný směr, kam se bude 1989 ubírat. Ani nevěděla, že se tak bude jmenovat. Ale chtěla, aby to bylo zvukově kohezivní album. A nakonec se z toho stalo podle ní první kohezivní album, které udělala od Fearless. Fearless bylo kohezivní album? Bylo. Já to vůbec nejsem schopná tak posoudit. Country, bylo. Protože potom Speak Now bylo zároveň mi přijde country, pop, trochu ten punk rock. Jo, že tam bylo pořád hodně i Paramore třeba v tom slyšet. Takže tam to bylo všechno. Red bylo zase country, pop, ten punk trochu míň, ale možná trochu víc ten folk, nějaké indie věci víc. Dubstep. Protože ji inspiroval Jake Gyllenhaal. No to... Škoda mluvit. A takže tyhle dvě alba určitě nebyly tak kohezivní, jako bylo kohezivní Fearless, které bylo skutečně country od začátku do konce. Mm-hmm. Možná trošičku to šlo do popíku, ale málo. A 1989 bylo taky kohezivní až na naši oblíbenou písničku Shake It Off, kterou pokud máte rádi, tak byste se jednak měli zamyslet nad sebou a jednak byste možná měli vypnout tenhle podcast, protože tady bude Shake It Off neoblíbený sourozenec. Pokud máte rádi Shake It Off a Joea Olvina, my nejsme content pro vás. Přesně. Taylor také věděla, že nechce udělat další Red. Řekla, že když jí lidé říkají, že se jim líbí jedno z jejich alb, tak to nebrala tak, že by měla udělat to stejné album znovu. Ale řekla si na to skvěle, teď musím udělat album, které se jim bude líbit minimálně stejně nebo víc než to minulé. Což je docela dobrý přístup. To je hrozně dobře pro Taylor kariéru, protože nezačne ty svoje fanoušky nudit. Přesně. Že to nebude, jo, vyšla Adele, tak zase máme prostě pomalé balady, jasně, klasika. No, právě. A zároveň jak Taylor ví, že ty popové hvězdy měly tak 2-3 cykly out, tak pokaždé musela přijít s něčím novým, aby se udržela na vrcholu. Taylor také projevila obavy ze změny směřování své hudby. Říkala, že se bojí všeho, některé dny se probudí s myšlenkou jako dobře, byl to dobrý běh. Chudák. A odpoledne se zase rozhodla, že má nějaký další nápad na něco jiného a že bude dělat nějakou hudbu, kterou nikdy předtím nedělala. A potom večer zase byla vyděšená a zase si myslela, že to nepůjde. Takže to je docela zvláštní, že u Taylor se to takhle měnilo a nejdřív se toho bála. Ona se toho nejspíš také bála, protože už na Red jí řekli, že to je moc popové album a že má udělat víc country. A Taylor si musela prosadit to, aby jí pomáhali Max Martin a Shellback a aby psala nějaký pop. No, její nahrávací společnost neměla moc radost z toho, co se Taylor chystala udělat. Teda oni to ještě nevěděli. Ale už na Red projevili, že se jim to nelíbí, protože chtěli, aby Taylor byla ta jejich popová hvězdička, teda popová country hvězdička. Právě country, no. Nechtěli, aby byla žádná popová star. Chtěli ji držet v její lajně a Taylor se to nelíbilo. A možná to byl vždycky plán pro Taylor být popová hvězda. Oni chtěli Faith Hill a ne Beyoncé. Ale přesně o tom přemýšlím, jestli Taylor vždycky nechtěla být popová hvězda a tohle pro ní byla cesta. Protože v country byla díra na trhu.
Takže Taylor ji zaplnila, udělala si nějakou fanouškovskou základnu. A potom se mohla stát hvězdou, protože podle mě v tu dobu bylo těžké jít z 0 na 100 na pop hvězdu. Neexistoval žádný TikTok, nemohli jste nazbírat fanoušky ještě předtím, než jste se stali mainstreamem, jako třeba Chapel Roan nebo Tate McRae, myslím, má teď popové album a začínala někde na TikToku jako holčina s pár písničkami, které se dělala sama v obýváku. Tenkrát to bylo oficiálně přes nahrávací společnost, vydávání alb, prostě grind. No tohle je mnohem větší grind právě. Protože v tu dobu, ono je to zajímavé, že vlastně ten TikTok takhle změnil fungování hudby. Protože dřív se společnost rozhodla, že ti udělá reklamu pro to album. Teďka ho neudělá, teďka musíš získat fanouškovskou základnu na TikToku. Oni to vydají a ty musíš dělat sama tu reklamu. A oni jim nepomáhají a myslím, že Chapel si na to stěžovala. Chapel se stěžovala jmenovitě na to, že nemá ani zdravotní pojištění od své nahrávací společnosti. My se tady smějeme z České republiky. Jako... je to blbý, je to těžký. Mají to blbý, mají co si zvolili. Jako jo, no. No, takže myslím si, že tenkrát to bylo hodně jiné a šlo o to, jak se domluvila s tou nahrávací společností a nebyl to právě takový grind, mi přijde. I když Taylor ho udělala a tím, jak komunikovala s fanoušky a stala se jejich oblíbenkyní, protože všichni měli pocit, že Taylor je jejich kamarádka. A teď to bude ještě do nových výšin. Tohle všechno. K tomu se ještě vrátíme později. 17. října 2012 Taylor napsala první písničku pro 1989. Určitě nevíte, která to je, tak chvíle napětí. To byl buben. Byla to písnička This Love a víme to z těch Taylor Lover deníků, které následně budeme několikrát ještě referencovat, protože díky tomu jsme se dozvěděli spoustu věcí. Takže podle toho deníku Taylor napsala This Love v Los Angeles a je to poslední písnička, kterou produkoval Nathan Chapman a je to jediná písnička, kterou Taylor nahrála v Nashvillu. Původně to prý napsala jako báseň, kterou si zapsala do deníku. Potom jí začala hrát v hlavě melodie a Taylor si uvědomila, že to není báseň, ale že to je píseň. Ale je zajímavé, že tohle je poslední písnička s Nathanem Chapmanem, což byl ten její korunní producent na country. Mně to přijde hrozně významné. I když to nejspíš byla náhoda, tak mi to přijde jako hrozně velká čára za tím, co bylo a co bude. Protože to byla první písnička 1989, poslední s Nathanem, poslední v Nashvillu. Je to, jak kdyby se zbavila toho country a udělala krok dopředu a šla dál. Myslím si, že to je až zpětně takhle významné, že v té době o tom nikdo nepřemýšlel a byla to spíš náhoda, ale wow. To je jako film tohle celé. Je to hrozně osudové. No, zní to, no. Přitom, jak by řekli v pelíškách, a přitom taková blbost. Jako přesně. Podle písničky, to, že se Taylor vrátila láska, tak Taylor Swift se vrací k Harrymu Stylesovi, o čemž si tady také budeme povídat a to bude velká část této epizody. 23. října vyšel videoklip Begin Again, což je ještě písnička na rap a Taylor to video natáčela v Paříži ve Francii. Zase je to úplná blbost, ale taky mi to přijde hrozně významné, že vyšla písnička Begin Again, zase to začíná, po tom, co se dala dohromady s Harrym. A já si uvědomuji, že to je nesmysl, protože samozřejmě se to muselo natáčet týdny a měsíce předtím, zvlášť když to bylo ve Francii. Ale Begin Again. Harry Styles je zpátky v baráku. 30. října byl Harry vyfotografován s náhrdelníkem. Byl to stříbrný náhrdelník s papírovým letadýlkem. A 7. listopadu ho měla potom Taylor Swift.
během propagačního vystoupení v Londýně. Byl ten náhrdelník identický s tím, který vlastnil Harry. Takže nejspíš jí ho dal, nebo si koupili stejný? O tom jste určitě nikdy neslyšeli. To je takovej malinký tidbit, který nikdo nezná. Nikdo. Je to docela zajímavé, protože všichni v tu chvíli věděli, že Taylor a Harry jsou zpátky na silnici. Zpátky připraveni ovládnout svět. Znovu jsou připraveni na to někoho srazit autem. Myslíš, že spíš měli stejný ten náhrdelník oba dva, jakože dvojička, anebo že jí ho dal ten svůj? Já si myslím, že každý měl svůj, protože já se nedovedu představit, že by neměli tolik peněz, aby Taylor nekoupil ten samý. Tak oni by si jich mohli koupit 10, o to vůbec nejde. Přece jenom byli docela bohatí a já si myslím, že že to byl jiný. Ale jenom můj tip, protože když jsi takhle bohatá, tak nic nikomu nemusíš dávat, co je tvýho. Tak jim koupíš novou věc. Nemusíš, ale o to spíš je to významné, že je to něco tvýho, co jsi mu dala. Jakože ten řetízek voní jak Harry Styles. No přesně. Jasně. To je určitě ono. Takže si můžeme popovídat teď o době, kdy byly Taylor a Harry ve vztahu. Ta doba je též známá jako éra, kdy celý internet kolektivně ztratil mentální zdraví. Nebyl to jenom tak ledajaký vztah celebrit. Byla to ta událost popové muziky. Taylor Swift, americká dívka, královna psaní o zlomeném srdci. A Harry Styles, kudrnatý mladík z One Direction, který ukázal více než 1 000 000 dívkám, že pravá láska skutečně existuje. Čekala, co ukázal. Byl jako Avengers pop music, až na to, že ten vztah neskončil dobře. Jestli Avengers úplně skončili dobře v roce 2025, je to také diskutabilní. Fanoušci Marvela ví, co referencuju. Takže jsme zpátky, baby. 14. listopadu byli spolu Harry a Taylor v zákulisí X Factoru, což je ta show, ze které vlastně One Direction vstalo z popela. Harry odletěl z New Yorku do Los Angeles, aby tam s Taylor strávil 2 dny. Doprovázel jí do toho televizního studia, kde nacvičovala svoje vystoupení do X Factoru. A dokonce tam seděl s její mámou, Andreou. A podle všeho, jak říká zdroj časopisu The Sun, si ji získal. Poté, co Taylor skončila, nyní cituji, jí zvedl přes rameno a odnesl ji do jejího přívěsu. Celý den se drželi za ruce a flirtovali. Taylor byla opravdu v rozpacích z toho, co se stalo, jak se rozešli tehdy, a byla nervózní z toho, že se to stane znovu. Tentokrát však strávili více času vzájemným poznáváním. Harry si dává pozor, protože jí nechce znovu ublížit, ale dal jasně najevo, že jí má moc rád. Už nějakou dobu se zase tiše vídají. Jako pardon, Harry si dává pozor na co přesně, aby neoblizoval své kamarádky. Jo, asi jo. Aby mu to neujelo a nestrčil někomu omylem jazyk do krku. Jo. Geniální. Je chytrej. Je to chytrej kluk. Chytrý kluk. Poučil se za svých předchozích chyb a je tak zpátky. Samozřejmě do toho všeho ještě Andrea, která poznala Harryho Stylese a určitě se jí strašně líbil. Že byla faninka One Direction. Myslím si, že ne, ale Taylor určitě chtěla, aby Harry potkal jí maminku. Co nejdřív. No to dělá všem přítelům. To dělá všem, no. Je to zajímavé, že mají takhle blízký vztah. Taylor a Andrea. Andrea pro ní samozřejmě i pracuje. Ona vyloženě pracuje v té Taylor Swift firmě. Nevím teď, co má přesně na starosti, ale velkou část Taylor Swift firmy má na starosti, takže oni jsou kamarádky, kolegyně, příbuzné, hodně blízké příbuzné. Máma a dcera. A mají k sobě hrozně blízko a Taylor očividně chce, aby co nejdřív maminka poznala Harryho, což je docela hezké. Tak ona, Andrea, asi taky není blbeček, aby
sežrala Taylor výmluvu. No tohle je můj nový kamarád, bude se mnou chodit za ruku a na všechny představení mami. Vůbec se nic neděje. Podle mě Taylor stejně jako to nedokáže neříct svojí mamince, tak to nedokáže neříct svým fanouškům. A proto je Taylor jaká je a proto vždycky víme, co se s Taylor děje, protože Taylor, i když si chce to soukromí chránit, tak ona žije proto, aby nám to všem řekla, co se děje. Přesně, co se děje. To je pravda, no. Ona si ho chce chránit, ale zároveň chce sdílet svým způsobem. Nebude o tom mluvit, ale chce, abychom to věděli. Chce, abychom věděli například, že Matty Healy s ní mluvil o kolébkách. Hajzl. Ale chce to, abychom to věděli a ukázali si na něj a řekli, to je ta krysa. Ano, to docela dává smysl i v tom smyslu, že pokud by tam nedělala trošku kontextu, tak by vypadala jako absolutní cvok. To jo. Že jako pokud řekneš, že Matty Healy s tebou rodí. Chce založit rodinu a ty seš z toho zlomená, Tak bych z toho taky byla zlomená, kdyby mi řekl Matty Healy nebo komukoliv, že chce se mnou nebo s někým jiným založit rodinu. To by mě zlomilo. Jako principiálně to je problém. Ale že to je prostě jiné, když jako ty víš, že jste mluvili o tom, že to bude vážné, versus chodili jsme spolu asi 3 týdny a já teď nemůžu stát z postele. Ups. Vracíme se zpátky do roku 2012, kde naštěstí žádný Matty Healy bohužel zatím, není na scéně. Ale kdo je na scéně, je jiná postava z Taylor vesmíru a to je Jack Antonoff. 18. listopadu ho Taylor totiž poprvé poznává, a to konkrétně ve Frankfurtu v Německu, kde jsou společně na MTV Europe Music Awards, kdy se baví společně o 80kové hudbě. Jack Antonoff se následně stane jejím korunním producentem, takže ona vyhodila jednoho, nebo nevyhodila, ale skončila s jedním a začala se s druhým. Tak s chlapama, to mají. Možná vyhodila. Nejít, nezbal si věci, už bude tady Jack. Je po všem. Máme nový dítě na scéně. 2. prosince byla Harris Taylor... Byl Harris Taylor, teď jsem jim trošku otočila pohlaví, stane se, byli vyfotografováni na návštěvě zoo v Central Parku v New Yorku, kde byli se svými přáteli a později ve stejný den, respektive večer, se fotili s fanoušky po tom, co byli na večeři v Soho, kde měli večeři s Edem Sheeranem a Harryho maminkou a jeho nevlastním otcem. Takže Harry si vzal vzor od Taylora, taky rovnou představil rodině. To jsou ty fotky, kde má Taylor ten vínový červený kabát, ne? Myslím si, že ano. A to bylo to, jak se tam nějaké faninky prý chtěly vyfotit s Harrym a Taylor nějak si myslela, že se chtějí vyfotit i s ní, ale oni nechtěli se s ní vyfotit. Mám pocit, že to tak nějak bylo. Chudák Taylor. Chudák Taylor 2. prosince. 3. prosince se Taylor a Harry objevili v Hudson hotelu, kde byla Madison Square Garden afterparty. Přidal se tam k nim Ed Sheeran a zbytek One Direction a všichni zpívali jako karaoke Islands in the Stream od Dolly Parton, Don't Go Breaking My Heart od Eltona Johna a I Want It That Way od Backstreet Boys. Harryho tatínek potom tweetoval, že Taylor je milá, přirozená a otevřená. Harryho tatínek tweetoval. Pár byl potom vyfotografován, jak přijíždí do Taylor hotelu ve 4 ráno. To je docela pařba. To byla docela zajímavá karaoke noc. Bych to tak chtěla slyšet. Taylor jak zpívá Don't Go Breaking My Heart. S Edem Sheeranem. Featuring Harry Styles a One Direction. A Ed Sheeran. To zní jako zajímavá hudební událost. 6. prosince byli Harry a Taylor na narozeninové party Emmy Stone v Crosby Street hotelu. Zdroj řekl časopisu People, že Taylor a Harry se k sobě pořád měli a určitě vypadali jako pár.
A prý to nesnaží se to skrýt a ten bar byl plný lidí a Harry Styles, Taylor byli on it. A také říkal ten zdroj, že Harry a Taylor se drželi za ruce a Harry vypadal, jako kdyby chtěl Taylor ochraňovat. Romantické. Není to v té době, kdy Harry vypadá jako mimino. Jo. Bych chtěla vidět, jak vypadá, když chce někoho ochraňovat. Vezme si větší dudlík? Protože upřímně Taylor vypadá, že by to zmákla mnohem lépe v té době. To je pravda. Že spíš Taylor by byla ten, kdo ochraňuje Harryho. To asi jo, no. 7. prosince jsou Harry a Taylor na The 100 Jingle Ball a oba tam mají představení a vzájemně se sledují, potom se políbili, objímali, tancovali v zákulisí a následně letěli do Londýna v Taylor soukromém letadle. Zbytek One Direction musel jet normální veřejnou dopravou. Ježišmarja, to by mě naštvalo. Takže zatímco Taylor letěla soukromým letadlem s Harrym Stylesem, tak chudák Neil, Louis a Liam museli jet British Airways. A Zayn asi letěl po vlastní ose někde ve vzduchu. Jo, přesně. Jestli budeš mít někdy někoho, kdo má soukromé letadlo, opovaž se mě nechat letět Ryanairem. Hele, podívej se. Ryanair nelétá přes Atlantik, OK? Takže v klidu. Poletíš British Airways. No tak to si pomůže. Hele, teda. stěžuj si a poletíš Deltou. To moc daleko nepoletím. Blue Jetem pojedeš. Blue Jet ani neznám. No to buď ráda, to je něco jako Ryanair, jenom takhle daleko. Desátého prosince, je to 10. prosince, byla Taylor a Harry a zbytek One Direction, že se s ní ještě bavili po tomhle. Já se taky divím. Tak byli všichni na X Factoru ve finálním kole v Manchesteru v Anglii. Tam teda odletěli tím soukromým letadlem. Harry a Taylor se vyspali, odpočinuli, zatímco zbytek One Direction vypadl z letadla, prokřupal si záda a šel. Oni, One Direction, podle mě museli mít nějaké smlouvy, že na takových akcích musí účinkovat, protože z X Factoru vzešli. A myslím, že jejich manažer byl ten Simon Cowell v té době. Jak ho objímali v tom videu. Jak jsme včera viděli video, kde zpívají Být stále mlád, ale anglicky. One Direction od Karla Gotta. A objímali tam Simona. A vypadalo to fakt zvláštně. 11. prosince, den poté, Harry a Taylor měli společně oběd v restauraci The Rising Inn v Derbyshire v Anglii s Harryho sestrou a jejím přítelem. Byl tam určitý svědek, který řekl Heat Worldu, že Harry a Taylor si dávali lžičky na nos a blbnuli spolu a fotili se. Pak vstali, zatímco si povídali, a Harry pořád šahal na zadek. Taylor kolem něj měla ruku a prostě byli si fakt blízko celý večer. Vypadali, že spolu vycházejí, no tak to bych doufala teda. A že vycházejí také s Harryho sestrou a prostě na oko vypadali jako úplně normální, obyčejný pár. Taylor dokonce měla Harryho ruku ve svém klíně celý večer. Jenom chci podotknout myšleno, že jí jako položil ruku na stehno, ne, že by se tam děly nějaké věci, co tady nebudeme rozebírat, protože chceme být 18-. A jakož typický zážitek člověka v Anglii pak společně nakupovali v Tesku. Skvěle. Což pro Taylor musel být naprostý kulturní zážitek. To jo, to je pravda. Ale co si budeme říkat, když člověk jede do cizích států, tak ty supermarkety, hypermarkety je super navštívit, protože tím člověk taky pozná kus kultury. No pro mě to byl naprosto kulturní zážitek, když jsme byli v Tesku, když jsme se školou byli v Anglii a bylo mi asi, nevím, 12, 13, málo.
Neuměla jsem moc dobře anglicky, tak jsem si vybrala džusíček a posledně jsem zjistila, že džusíček není džusíček, ale šťáva, která se musí ředit a nedá se to pít, takže 8hodinová cesta autobusem byla dost náročná, protože jsem neměla pití. Naštěstí Taylor mluví anglicky, tak by se jí to nestalo. Taylor to podle mě zmákne. Snad. 12. prosince, tedy den poté, spolu byli ve městě jménem Bones on Windermere v Lake District. Myslím, že jsem to Windermere právě řekla špatně, ale nicméně je to ono. Pokud se vám rozsvítila v hlavě žárovička, že to je The Lakes, písnička z Folklore. Ano, to je přesně ono, to je to místo. Společně se tam fotili s ptáky, což zní divně, ale se zvířátkama se tam fotili a dokonce navštívili obchod Beatrix Potter. Taylor si tam koupila plišáky a podle zaměstnanců byli oba s Harrym prostě úžasní, byli příjemní, zpívali si tam a tancovali do hudby, která hrála v tom obchodě. Harry se dokonce choval velice rozpustile. Později si koupili curry a vzali si ho domů. Ideální rande. I když teda musím říct podle toho, kde byli, že si teda dělali spanilou jízdu největšími prdelkami Anglie, protože co je sakra Derbyshire? Já si myslím, že tam odtamtud někde bude Harry. No pravděpodobně, protože proč by tam jinak jezdil, pro Bůh. 13. prosince, jestli se vám rozsvítila baterka a zjistili jste, že tohle byly Taylor narozeniny, tak to tak skutečně je. Takže Taylor, Anglie, ráno 13. prosince. Harry jí dal 23 cupcakeů, které předobjednal z místní pekárny. 23, protože Taylor bylo 23. Potom odpoledne se zase projeli po všech prdelkách v Anglii. Také se zastavili ve vesničce Great Badford a zastavili se v hospodě, aby se najedli. Zůstali tam asi tak hodinu, smáli se, vtipkovali, neodletěli ještě. A tu noc se zastavili v další restauraci, tentokrát v restauraci, která je v Harryho městě, kde se narodil. A tam povečeřeli. Ten den také vyšel videoklip k I Knew You Were Trouble. Takže chceš říct, že pokud bych se chtěla podívat po stopách Taylor a Harryho, asi bych si musela najmout auto, protože prostě jezdí na konec světa, kam nejezdí ani autobus. Určitě. Výborně, to mám radost. Já si myslím, že tohle jenom říká to, že jejich řízení nedopadne nejlépe. Nad tím jsem uvažovala, jestli ono to nebude tím, že v Anglii jezdíš na druhé straně, než v Americe. Takže Harry je zvyklý jezdit na druhé straně. Ne? Nevím. Kdo ví, jak se to stalo, potom ta jejich nehoda. 14. prosince Harry odvezl Taylor na letiště v Manchesteru. Tam Taylor nastoupila na mezinárodní let do Německa a tam řekla nějakému člověku, kterému dávala rozhovor, že to byly její nejlepší narozeniny od té doby, co jí bylo 6 let. Mě by zajímalo, co se stalo na Taylor 7. narozeniny, když tohle byly od té doby nejlepší narozeniny. Protože dostala cupcake a pak jela do nějaké mini vesnice. Ale zajímalo by mě, jaké teda byly ty další, to muselo být docela peklo. Nedostala poníka. Chtěla Barbie Malibu House a dostala Barbie Hollywood House. Katastrofa. 18. prosince už se dostali zase do Ameriky a Taylor a Harry byli v Shamrock Tattoo Parlor, kde se vyfotili s fanoušky. 19. prosince pak společně navštívili maminku Taylor v jejím domě v LA a 21. byli vyfoceni na dovolené na lyžích Park City v Utahu.
Tam celý den lyžovali a pak měli večeři s přáteli v restauraci Grappa, kde jakýsi pozorovatel řekl US Weekly, že vypadali šťastně a zamilovaně. Což je docela zajímavé, protože mně přijde, že tam vždycky někdo je, kdo řekne, že jsou hrozně šťastní spolu. Až to je takové zvláštní, až to vypadá, když to tam někdo... No mě by zajímalo, kdy ty lidi perou. No právě. Dobrý den, byl jste 21. prosince v Park City v restauraci Grappa a měl jste dobrý výhled na tyhle ty dva lidi, jak vypadali? Něco takového, ale já si myslím, že to třeba manažerka tenkrát Pravděpodobně prodávala, protože mně to přijde zvláštní, že by v každé restauraci vypadali zamilovaně, sahali na sebe, smáli se, vtipkovali a pokaždé by tam byl někdo, kdo by je viděl. Zní to trošku jako narrativa a jak říkám, kdyby ty lidi sakra furt vzali? No právě. Jako, když to nejsou slavní lidé, ale nějací úplně obyčejní no-nameové. Jasně. To bylo asi předtím, než měli tu nehodu se snowmobilem. Teď úplně nevím, jak se tomu říká česky. Takový ten... No prostě jezdí, je to jak motorka na sníh, tak v tom bourali tady naši dva. A na Vánoce pak 24. prosince Harry dorazil do Anglie a všem ukazoval svoje zranění z toho incidentu. No, my jsme neřekli, ty jsi ani neřekla, ty jsi to tak jako úplně přišla, no měli tu nehodu. A nikdo, co? Tam byla nehoda? Měli nehodu. Ty jsi to tak jako úplně řekla, jo, tu nehodu, jasně, teď už jsme 24. No to je tím, jak už jsme to jednou propírali, jak mě to nějak... No, ano. Harry a Taylor měli nehodu na snowmobilu a my o tom víme, teda kromě toho, že to víme, taky kvůli tomu, že se o tom Taylor zmiňuje v písních. Harry podle všeho skončil s 20 stehy. A Taylor brečela. Je zajímavé, že údajně jim slíbili všichni na pohotovosti, kde byli, že nikomu neřeknou, že tam byli. To mi přijde jako značně bizarní situace, ale je to možné. Vzhledem k tomu, že všichni sledovali je v restauraci jakékoliv. No právě, jako když jsou v restauraci, tak to náhodnej Pepa řekne, no vypadali šťastně. Ale když jsou na pohotovosti, tak nikdo nic. Já si myslím, že to byla docela vážná nehoda, že kdyby to dopadlo trochu hůř, tak mohli oba umřít, že jako té rychlosti, pokud už tak tam bylo 20 stehů, takže možná existuje alternativní univerz, kde Harry Styles a Taylor Swift se zabili na snowmobilu. Já přemýšlím, jestli se tam nosí nějaká helma a mám pocit, že ne, ale nejsem si jistá. Možná by měla a možná, že nosí, ale i tak asi žádná sranda. Harry Styles není moc dobrý řidič, očividně. Ne, to je tím, že se v Anglii jezdí na druhé straně, to je celý problém. Myslíš si, že na těch horách nějaká dvouproudovka? Jo, tam snowmobily jezdí na druhé straně. Reálně mají v Anglii vůbec nějaké hory, kde se dá lyžovat. To je v Utahu. No já vím. No určitě, tam mají. Jo. Ale v Utahu... No v Utahu je mají určitě. Já myslím, jestli Harry jako je zvyklý, jestli třeba to nebylo jako první výška ve snowmobilu a rovnou to dopadlo 20 stehy. Já teda se mu moc nesměju, protože mně by se stalo to samé. Nevíme, co přesně se stalo, jak se to stalo, jestli najeli na nějaký kopeček, vypálilo je to, nebo jestli moc zatočili a vyhodilo je to oba, kdo ví. No, mohl být nějaký kámen nebo nějaký zmrazek, jako v podstatě cokoliv. Právě, takže Taylor a Harry se nám skoro zabili, naštěstí to přežili. Ale pohoda, jako. A zbytek je historie. Málem jsme neměli 1989, ale v pohodě. Harry a Taylor byli 31. prosince na Silvestra vyfotografováni na Times Square na New Year's Eve, kde Taylor měla představení a dokonce se tam o půlnoci líbali. To je roztomilý. Potom se vydali do hotelu a následně odjeli další den v soukromém letadle Taylor. Ještě bych podotkla, že myslím, že ten polibek je na YouTube a dá se najít. Myslím si, že se dá. No. Je trochu zvláštní, ale... Tak možná, že
se ve skutečnosti nelíbali. Možná mu jenom pomáhala vyndat čočku. Nebo nandat čočku. Tak blízko? Nebo mu utírala pot z čela v zimě. To dává smysl. Jenom přemýšlím, jak bych někomu vydávala čočku a myslím si, že bych to udělala aspoň na 15-20 cm. Tak je fakt, že já bych doufala, že mi nebudeš stát obličem v obličeji, kdybys mi vyndávala to čočku. To hlavně nic neuvidím, že jo? No právě. To ti vypíchnu oko. Možná by to objektivně jenom pomohlo. To je hezký, jak Harry a Taylor jsou spolu. Ještě, že se nic špatného nemůže stát. Ještě, že to bude všechno super od teďka. No a je leden a v lednu má Taylor vždycky krizovky, jak už jsme se několikrát dozvěděli. V lednu se předtím už rozešla s Johnem Mayerem, s Jakem Gyllenhaalem, to bylo potom špatné. A tohle je další příklad. Taylor ty ledny nějak nedává. Taylor, nebo to nedávají ty chlapy, ty ledny. A nebo to nedávají chlapy, to je druhá věc. Leden je nějaký prokletej. Přesně. Takže až bude leden 2026, tak pokud bude Tavis ještě pořád, Tavis, tak je pozorujme. Pozorujme je. A Joe a Taylor se taky rozešli někdy leden, že jo? Pravděpodobně, protože v dubnu se to zveřejnilo. Mám pocit, že kvůli tomu, že s tím chtěl Joe ven, tak Taylor se rozhodla, že to udělá svojí cestou. Naopak myslím. Nebo Taylor s tím chtěl, no prostě v dubnu se to zveřejnilo, ale rozešli už byli nějakou dobu předtím a my nevíme, jak dlouho. A podle toho, jakou má Taylor historii, tak já bych klidně vsadila se, že v lednu. S Mattem Healem to taky nedopadlo takhle. To byl taky v lednu. To byl taky nějak leden. První rodeo s Mattem Healem. Takže ti chlapi jsou nějaký křehcí v tom lednu. Mají málo Dčka. Asi. Takže Taylor a Harry odletěli do Sunsetu, do šťastných výšin a jeli na dovolenou. 3. ledna byli vyfotografováni, jak večeří a pijí v Kokomaja během dovolené na britských Panenských ostrovech. US Weekly uvedl, že výlet byl pro Taylor dokonce překvapením. Harry to sám naplánoval a odvezl ji pryč. Po večeři se potom vrátili na svou loď. Ale tu noc se Harry opil. Nechal Taylor na jejich lodi několik hodin, aniž by jí řekl, kam jde. Dun, dun, dun. Když se vrátil, tak Taylor, což byla bývalá abstinentka, která maximálně popíjela jenom pár koktejlů denně, plakala a zuřila. Nazvala ho hodně sprostým jménem a obvinila ho, že pobíhá s holkami. Pobíhá s holkami. Pomáhá holkám. Pomáhal holkám. Možná třeba namazat záda nebo rozvázat bikiny. Takže tam se stala nějaká hádka, a protože Harry odešel a nechal chudinku Taylor na britských Panenských ostrovech. Jenom mi řekni, to byly na té lodi? To byla Taylor zůstala na lodi a Harry si šel někam? Jo, podle mě byla na nějaké jachtě, jestli to chápu správně. Já bych byla taky jako rozčilená, kdybych zůstala uprostřed moře sama na lodi. Teda ona tam nebyla asi úplně sama, ale i tak jako prostě odvezeš ji někam do oceánu, necháš ji tam. Taylor chudinka uprostřed Atlantského oceánu úplně sama. Popíjí pár koktejlů a... A říká si, a vrátí se ještě ten Harry, nebo jako... Jo. 4. ledna se stala naprosto ikonická věc a to, že Taylor byla viděna v lodi bez Harryho Stylese a vracela se do LA, měla na sobě ty modré šaty, ty ikonické modré šaty, které všichni známe, které pak měla na sobě v klipu Out of the Woods a také je pak měla v Look What You Made Me Do. Ta zombie Taylor je měla na sobě v Look What You Made Me Do. A taky se o nich zmiňuje v Now That We Don't Talk. Tam vlastně je vyloženě blue dress on boat. Jo, ale oni si z toho všichni dělali srandu, protože ta fotka je ikonická, jednak tam vůbec nic není vidět, jenom to, že má na sobě nějaké modré šaty a nikam jde. Ale ta fotka je tak vtipná, to, jak je tam Taylor smutná. No, samozřejmě je to smutné, ale na druhou stranu je to hrozně vtipné. A všichni si dělali srandu, že Taylor určitě na Volt Tracks
Zmíní to, jak sama chudák jela na lodi. A zmínila to. Ono je to jako vlastně dost smutná fotka, ale to je taková mím. Je to mím. To bylo geniální. Takže toho 4. ledna Taylor opustila ostrov hned ráno. Očividně jí Harry tak nakrknul, že se nehodlala vůbec bavit. Přesunula se na větší sousední ostrov a pak letěla soukromým tryskáčem rovnou do LA. Očitý svědek, zase nějaký člověk, který z nějakého důvodu tam byl a pozoroval to, který byl v té restauraci Coco Maya, poznamenal, že by si nikdy nemyslel, že dojde k rozchodu. Soudě podle řeči jejich těla. Taylor měla neustále hlavu na Harryho rameni. Po celou dobu byli velmi blízko u sebe a neustále se do sebe opírali. Moje sestry a já jsme dokonce viděli, jak se líbají. Určitě také vtipkovali. Pravděpodobně spolu dokonce i mluvili. Takže co se stalo? Vydali se na novoroční cestu na britské Panenské ostrovy. A nechte mě říct, pokud váš vztah skončí na ostrově, nikdy neměl šanci přežít. Na druhou stranu, na rozdíl od šíleně bohatých Aziatů, aspoň nemuseli pohřbívat žádnou rybu. To jo. To je opravdová zkouška odvahy. Taylor odjela dřív, než bylo plánované. Harry zůstal a ještě byl vyfotografován na té jachtě a svět Swifties se rozpadl. Svět One Directions na druhou stranu získal nové barvy. 10. ledna, což je 6 dní poté, Taylor tweetovala, že je zpátky ve studiu a potvrdila, že tu písničku, kterou píše, je All You Had To Do Was Stay. Možná, že je to o Jakeovi ta písnička, protože Taylor o tom řekla, že to napsala o snu, který měla. Byl to jeden z těch trapných snů, její ex přišel k jejím dveřím, aby ji požádal o to, aby se s ním ještě promluvila. Taylor v tom snu otevřela dveře a zeptala se ho, co chce, ale místo toho, aby z jejich plic vyšla nějaká slova, tak vykřikla jenom takové to stay! Skoro jako kdyby to byla opera. Moje dramatická Moje snaha udělat tohle slovo nebyla jako opera, ale u Taylor to bylo jako opera, bylo to fakt super, fakt dobrý. A tak to použila v písničce. Když se zbudila, nahrála si to do telefonu. A byla moc ráda, že si může pohrávat i s takovými divnými zvuky, jako bylo tohle. Mně to docela přijde zvláštní. Zase mohlo by to být o Jakeovi určitě. Na druhou stranu je to týden potom, co se rozešla s Harrym. A asi bude v její hlavě hodně a teď ještě jsme říkali o tom, že tam byl ten problém kvůli tomu, že Harry utekl z té jachty, takže All You Had To Do Was Stay mohl jenom zůstat na té jachtě, na jednu stranu. To jo, no. Že asi tam sedí oboje. Možná to byl nějaký mix obojího, co se jí v hlavě v podvědomí promíchal. Ale zároveň mi přijde jako hrozně vtipná představa, že by to celé bylo jenom tak jsi měl zůstat na té lodi. No, ale teď jo, že? Jako jo, právě že jo. Právě proto to je All You Had To Do. Tam ses nemusel snažit, jenom si měl zůstat na té jachtě, kterou si mi pronajmul. Jako jo, no. A nemazat holkám záda. Nepomáhat holkám. 11. ledna pak Taylor znovu vidí v Conway Studios, kde pravděpodobně pokračuje prací na All You Had To Do Was Stay. A 15. ledna Taylor dokonce sama zveřejní fotografii, na které je ve studiu, ke které přidala popisek Somewhere in LA, někde v LA. Později řekne, že psala How You Get a Girl. O písničce řekla, že to je návod na to, co vše musí udělat člověk, který chce zpátky do jejího života. Pokud budete následovat všechny ty kroky, možná to vyjde. Nebo dostanete zákaz přibližování. Každopádně 50/50. Výborné šance. Taylor pak na Grammy v roce 2013 použije britský přízvuk během svého vystoupení. Zpívala tam tu písničku We Are Never Getting Back Together. A ta část, kdy říká to like never, tak tam použila britský přízvuk. Harry byl požádán o komentář a řekl,
Ví, co dělá na jevišti. Bylo to prostě další dobré vystoupení Taylor Swift. OK. Harry a Taylor se pak vyhýbají jeden druhému na Brit Awards v Londýně o týden později a vlastně už se od té doby pořád jenom vyhýbají. Jediné, kdy se nevyhýbli, bylo, když se předávali Grammy 2021 a Taylor tam vyhrála album roku za folklor a myslím, že Harry tam taky něco vyhrál. No, jo, ale nevím co. Něco velkého docela. To byla ta písnička, písnička, to album, jak tam má ty bílý kalhoty a růžovou košili. Hudba pro sushi restauraci, něco takového, ne? Nevím, vím, že tam bylo Watermelon Sugar, že to byla jedna z těch písniček, ale jako zapomně, jak se jmenovalo to album. Já si myslím, že to byla hudba, něco jako Music for Sushi Restaurant, něco takového. Docela slušný album. Neslyšela jsem. V tu dobu začne být také Taylor nenáviděná. Protože po vydání Red a velmi veřejném ukončení vztahu s Harrym Stylesem se Tayloriny dlouhé mediální líbanky náhle zastavily. Jejich všude přítomnost začala vyvolávat něco, co vypadalo jako nenávist a odpor. Najednou si z ní lidé, a nejen hejtři na internetu, ale i veřejné osobnosti dělali legraci. Začalo to neúnavným popichováním Ellen DeGeneres pokaždé, když se Taylor objevila v její show. A poté to pokračovalo na Country Music Awards v listopadu 2012, na kterém moderátoři Carrie Underwood a Brad Presley zesměšňovali její letní románek s Connorem Kennedym. Říkali, dej se někdy znovu dohromady? Zeptal se Paisley. Nikdy, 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 odpověděla Underwood s odkazem na Taylor hit číslo 1 We Are Never Ever Getting Back Together. Jenom bych chtěla podotknout, že Ellen DeGeneres nebyla vtipná už ani v té době a nedávno, asi tak před 2 lety, vyšlo najevo, že se vůči svým zaměstnancům na té její show chová naprosto příšerně. A Carrie Underwood je maga a zpívala na inauguraci Donalda Trumpa. Takže na jednu stranu, pokud vás kritizují tyhle lidé, možná, že děláte něco správně. Taylor milostný život nebo nějaká jeho zkreslená verze byla považována v tu dobu za vtip. Na Golden Globes v únoru 2013, zatímco byla Taylor na záchodě, vystoupily moderátorky Tina Fey a Amy Poehler a vtipkovali. Říkali, víš co, Taylor, drž se dál od syna Michaela J. Foxe. Tento vtip by vůbec nefungoval, kdyby si diváci nebyli vědomi Swiftina vysoce sledovaného milostného života, kterým je bulvár posedlý. A tak obecenstvo vybuchlo smíchy. Jakoby to byla znova střední škola, ze které má Taylor komplexy. Někteří si řekli anebo si říkali do toho. Potom Faye dodala, že ne, Taylor potřebuje nějaký čas pro sebe, aby se o sobě něco dozvěděla a poznala sama sebe. To vyvolalo další velký výbuch smíchu. Takže Taylor neslyšela zvuk těch, kteří v Hollywoodu něco znamenali, protože byla na tom záchodě, ale ironické je, nebo hodně nepříjemné je, že to nebyli už jenom diváci, ale její kolegové z branže. Když o tom okamžiku následně mluvila v rozhovoru pro Vanity Fair o pár týdnů později, tak se usmála a řekla, víte, Katie Couric je jednou z mých nejoblíbenějších žen, protože mi řekla citát, který se jí líbil. A to je, v pekle je zvláštní místo pro ženy, které nepomáhají jiným ženám. Incident se rychle stal velmi sledovaným příběhem na webu a na Twitteru a je hodně zřejmé, že Taylor ten negativní a sexistický tisk hodně štval. Mně přijde legračně, jak to Taylor řekla, že Katie Couric je moje oblíbená žena, protože citovala Madeleine Albrightovou. Přesně. Jako mohla vyškrtnout tu Katie Couric, ale v pohodě. Jo. Ale jako nedivím se. Já bych taky jako neměla radost z toho, že se ze mě dělají legraci. Nemluvě o tom, že
Amy Poehler i Tina Fey jsou stand-up komičky a určitě by byly schopné vymyslet nějaký vtipnější, lepší vtip než tohle. Určitě. Zvlášť když v dnešní době, když se vtipkuje o Taylor, tak je to způsobem děkujeme Taylor Swift, že pozvedla ekonomiku celé země tím, že měla největší tour, konkrétně Eras Tour, v tomto roce. A já přemýšlím pořád, co Madeleine Albrightová. Já říkám Albrightová, protože to byla Češka. Nebo původně, takže proto jsem proto teda tady používám to ová, i když asi je to i tak špatně, Albright to byla. Tak jak podporovala ženy, docela by mě to zajímalo. Těžko říct. Víš to, že díky ní jsme v NATO. Tak tím nás podpořila. Nás ženy. Tím, že jsme v NATO. No, ona nějak se s Havlem, že jako tomu pomohla. My jsme byli jeden z prvních států. Že ona tu původně byla. Jsme byli jedním prvních ze států, co jakože té východní části Evropy, co se dostal do NATO. A to bylo díky ní. No. Takže možná podporuje ženy takhle. No, podle mě to je velká podpora pro nás ženy. Jako. Ne, jako fakt, bez srandy, jako doprčit, co bychom dělali, kdyby jsme nebyli v NATO. Podívejte se na Ukrajinu. Takže díky, Madeleine, že pro tebe není zvláštní místo v pekle. Ale bylo hezké, že Taylor to takhle citovala citaci. Citovala citaci, to je rozkošný. To je prostě rozkošný. Ale také je zajímavé, že Taylor skutečně ten sexistický pohled na ní hrozně štval a chtěla to změnit. Zároveň ta narrativa tam byla. To, že Taylor chodí s několika slavnými chlapy a její PR manažerka tenkrát Paula Abdul, která s ní byla od začátku. Paula Abdul určitě ne. Ne? To byla jiná? To je tanečnice Paula Abdul. Aha, no tak já nevím, jak se jmenovala. Tak... To je jedno. Křestným jménem Paula a nemá dost respektu, aby jsme se naučili její příjmení. No, takže tato Paula, které neznám příjmení, já vážně si nepamatuju její jména, tak Paula tenhle narrativ vedla a proto si říkám, jestli i to, jak byly pořád Harry a Taylor někde vidění, jestli to nebyla ona. A její nápad byl Taylor její slávu zvýšit tímhle vším. Touhle narrativou, která, i když Taylor asi pomohla, tak se stala potom velice nechtěnou. Ta Paula se jmenovala Paula Erickson. Takže Erickson jako Sony Erickson, jasně. No, nebo jako Marshall Erickson. Jo. Nedivím se, že jsi to nezapamatovala. A navíc kašlat na ní, už je to více jak 10 let, nazdar, konec. 6. března je Taylor ve studiu v LA. Já jsem dneska ostřejší než obvykle, protože mě štve ten ztracený materiál, tak jsem trošku drsná i na chudáka Paulu. Taylor v březnu 13. vydala video k písničce 22 a o 10 dní později, tedy 23. zveřejnila fotku sama sebe, jak hraje na kytaru, což pravděpodobně znamenalo, že pracuje na nové písni, jak už to tak s Taylor bývá. Uvedla k tomu popisek Pre-show Columbia, South Carolina. A myslíme si, že by to mohl být Wonderland, New Romantics a nebo nějaká písnička, která je ve Voltu, která nevyšla. 27. května byla na Rhode Islandu pro Memorial Day a byla tam s Jackem. Když říkám s Jackem, myslím Jacka Antonova. Ode dneška, kdykoliv budu říkat Jack, tak myslím Jack Antonov. On jí tam zahrál instrumentálku a z toho se pak stalo I Wish You Would. Byla to úplně první písnička, na které společně spolupracovali. On jí poslal ten track a ona k tomu napsala text a melodii. Existuje k tomu memo, což je taková ta nahrávka, co si Taylor dělá, když vytváří nějakou hudbu. Dokonce mám pocit, že vyšlo na Deluxu, že se dá i dohledat, můžeme se ho poslechnout. A je to vlastně poprvé, co psala a měla hudbu, respektive měla ten track a neměla melodii, což pak dělala třeba na folkloru.
Taylor napsala I Wish You Would měsíce po rozchodu s Harrym Stylesem. Řekla k tomu, že potom, co se rozešli, Harry si... To neřekla. Neřekla? Mm-mm. Tak to neřekla. Harry si koupil dům blízko ní a každý den jezdil domů. Aha, já už to chápu, on jí to řekl Harry, proto, jo, jasně. Když se zase začali bavit, tak jí řekl, že když se otáčel autem, aby odbočil patrně, tak se chtěl zastavit u ní doma a vidět jí, ale nikdy to neudělal. A ta písnička je o jeho rozhodnutí v tom autě, protože ona seděla v ložnici a přála si úplně to samé. A je to vlastně taková zápletka klasických filmů, kdy oba to chtějí a ani jeden to neudělá, ani jeden nemá kuráž. A my to vlastně víme, protože Taylor o tom mluvila na Secret Sessions, což je něco, k čemu se taky ještě postupně dostaneme. Někde mezi 28. květnem a 2. červnem Taylor a Jack nahráli a napsali I Wish You Would. 6. června vyšel klip k Everything Has Changed. To je ta písnička, co napsali s Edem Sheeranem na skákací trampolíně. Jo. 4. července vyšel klip k Red a byl to live klip, takže to byly záběry z Red Tour a přesto byla ta hudba Red písničky. 7. června 2013 Taylor měla interview pro CMA Music Festival a tam potvrdila, že začala pracovat na svém novém albumu. Řekla k tomu, že si myslí, že člověk se musí vyzvat, musí změnit svoje zdroje, svoje inspirace a musí být inspirován různými věcmi a musí to být jiné věci, než které ji inspirovaly předtím. Zkrátka snaží se udělat nějakou novou zajímavou hudbu. Zajímavé, že říká, že začala pracovat na svém novém albumu, jako kdyby neměla napsaných už tak 5 písniček. Jo, no. 13. července po show v New Jersey Taylor má rozhovor s Rolling Stone a v podstatě tam říká, že fakt dost píše. Dokonce se k tomu vyjádřila, cituji: Dostávám se do bodu, kdy je otravné být se mnou, protože s vámi budu polovinu konverzace a druhou polovinu budu ve své hlavě editovat druhý verš toho, co právě píšu. Vážně ráda spolupracuji s lidmi. Pracujete se spoustou lidí a s některými máte to vysněné spojení a já takové lidi znám a chci se k ním vracet. Mám také dlouhý seznam lidí, které obdivuji a chci s nimi něco napsat. Nechci dělat stejné album 2krát. Jsem v laboratoři, v experimentální fázi toho pochytit novou věc, která se mi bude líbit. Někdy během července a začátku září pak s Jackem Jackem Antonovem napsala Sweeter Than Fiction a ačkoliv nejsou nikdy bližší informace, je to druhá písnička, která vznikla pod taktovkou Taylor a Jacka. Před Out of the Woods. 15. září Jack dodělá instrumentální track, který se pak stane Out of the Woods. Poté, co mu zrušili show. Neměl do čeho píchnout, tak si prostě udělal písničku. Jasně. A Taylor tomu potom napsala zase melodii a text. Ona většinou, možná je ještě zajímavé říct, že Taylor obvykle si vzala kytaru, začala hrát akordy, vymyslela melodii, vymyslela text. Ale tady to šlo bez té kytary, tady vyloženě slyšela track, slyšela akordy a vymyslela si k tomu melodii a text. Takže to bylo trochu jiné, nebyla tam první ta kytara. Taylor v dnešní době píše oběmi styly. A v dnešní době taky pořád spolupracuje s Jackem Antonovem. Po více než 10 letech. Někdy mezi zářím a říjnem 2013 pak napsala to Out of the Woods. Taylor se tam zmiňuje o té nehodě na sněhu, o těch 20 Stehách. Mně teď vypadlo slovo úplně, ano. O těch stežích prostě. Jack o tom řekl. Taylor je velmi přirozená. Když dostane nápad, stane se to velmi rychle.
Posílal jsem jí tyhle skladby a když mě něco napadlo, byli jsme od sebe 5000 mil nebo tak nějak. A ona mi začala posílat e-maily s hlasovými poznámkami jako blázen. Dělo se to fakt rychle. Bylo to vzrušující. V té písni je zběsilý pocit. Docela věřím tomu, že to pro Jacka bylo zběsilé, protože pošleš skladbu, říkáš, no tak teď mám tak 2 dny čas. Já si myslím, že spíš myslí tu písničku, že byla zběsilá. Písnička byla zběsilá určitě. A anxiety hodně. Ale podle mě i Taylor byla zběsilá. To jo. Tak sedíš a najednou ping, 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 Taylor Swift ti posílá e-mail. A ty musíš okamžitě jít a Taylor Swift pomoct, protože přece jenom jsi teď zaměstnanec Taylor Swift a musíš dělat, co řekne. Naštěstí máte společný úzký zájem, takže se to dá. Taylor k té písničce, ne k tomu, co měli s Jackem, řekla. Tak nějak to vyvolalo všechny ty pocity úzkosti, které jsem měla ve vztahu, kde se všichni dívali a všichni to komentovali. Neustále si říkáte, už jsem z nejhoršího venku, co bude dál, jakou další překážku budeme muset zdolat. Bylo to zajímavé psát o vztahu, kde si upřímně říkáte, tohle asi nebude trvat, ale jak dlouho to bude trvat? Ty křehké vztahy neznamená to, že by se neměly stát. Celou dobu jsme měli šťastné vzpomínky, bláznivé vzpomínky, směšné, úzkostné časy, ale v mé hlavě to bylo jen, už jsme v pořádku, už tam budeme, už jsme z toho všeho venku. Takže dostali jsme se už z lesa. Myslím si, že teď už byli hodně z lesa. No teď už byli naprosto z lesa. Teď už byli někde u města, ve městě. Myslíš, že tu nehodu měli v lese? Je to možné. Asi jo, to bude nějaká zalesněná krajina. Asi. Představuju si zalesněnou krajinu pokrytou sněhem. Nikdo nikde. A Taylor rozmázlá o strom. Jo. 21. října bylo vydáno Sweeter Than Fiction. Taylor nahrávací společnost Big Machine původně nechtěla, aby Taylor tu písničku vydávala, protože chtěli vyloženě dávat novou hudbu jenom každé 2 roky a nechtěli nic mezi tím. Ale nakonec to zvládli. Sweeter Than Fiction byla písnička pro soundtrack k filmu o tom idolu z Anglie. Mluvili jsme o tom v naší epizodě Filmy a seriály, ve kterých Taylor Swift nějak participovala. Je to hezká písnička, ji mám vážně ráda. Je a mám pocit, že Taylor ji pak narvala ale na Fearless, Mám pocit, že nebo na Speak Now, že ji dala někam jinam, než patří. Nedala. Tohle ne. Tak to byla jiná, co ji pak přesunula někam úplně. Jo. Na konci roku 2013 Katy Perry oznámí Prismatic World Tour a Taylor napíše písničku Bad Blood, která hodně zní jako hudba Katy Perry, takže si to člověk ani nemůže splést, o kom by to tak mohlo být. Taylor k té písničce řekla, že si roky nebyla jistá, jestli jsou přátelé s tou ženou nebo dívkou nebo ne. Ta kamarádka nebo nekamarádka ke mně přišla na předávání cen, něco řekla, odešla a já jsem si pomyslela, jsme přátelé nebo mi jen uštědřila tu nejtvrdší urážku v mém životě. Loni potom ta druhá celebrita překročila hranici. Udělala něco tak hrozného. Říkala jsem si, jsme prostě nepřátelé. A nebylo to ani o chlapovi. Mělo to co dočinění s obchodem. V podstatě se pokusila sabotovat celé turné po arénách. Pokusila se najmout spoustu lidí, kteří byli pode mnou. Já jsem překvapivě nekonfrontační. Nevěřil byste, jak moc nesnáším konflikty. Takže teď se jí musím vyhýbat. A je to trapné a nelíbí se mi to. Takže Taylor, myslím si, že to bylo tak, že Katy Perry chtěla najmout asi několik tanečníků, kteří byli pro Red Tour. Oni původně byli u Katy Perry na tour, ale Katy Perry tam neměla zrovna žádné turné, tak jim Katy řekla, ať určitě jedou s Taylor, ale že možná bude na turné a potom jim dala vědět a ti tančníci teda chtěli jít ke Katy Perry a Taylor to hrozně položilo. Chtěli se zatancovat pro jednou.
Myslím si, že nechtěli úplně sabotovat tu tour Taylor, že to bylo spíš taky, že se to stalo. A Taylor to vzala osobně a zároveň je nutné podotknout, že tou dobou Katy Perry chodila s Johnem Mayerem, se kterým předtím chodila Taylor a myslím si, že i to Taylor trochu štvalo. No jako bacha, ale o chlapovi to nebylo. Taylor to říkala. Já si myslím, že trochu jo. Což samo o sobě je sranda, že to potřebovala takhle zdůraznit. No právě, že to zdůraznila. Je to zvláštní, no. Na druhou stranu, jako v té době se o ní psalo jako hrozné chlapožroutce, takže... Chlapožroutka. To je hezké slovo, ano, ale přesně tak. Takže asi i trošku musela to popřít, protože jinak by si z toho všichni udělali tenhle závěr, jako. Takže tady to celé začalo ta jejich feud. Beef. Tady začal ten vztah špatný mezi Taylor a Katy Perry. K neštěstí všech už dnes je v pořádku. Katy Perry nebo... Jejich vztah. Katy Perry není v pořádku. Katy Perry poletí na Mars. Jako jo, no. Katy Perry letí do vesmíru. Já to k tomu pořád to nechápu. Já si myslím, že to Bezos neudělal. Aspoň něco dělá dobře pro Zemi. Pošle Katy Perry nad atmosféru. To dělá Bezos, já myslela, že to je Musková jako akce. Ne, já si myslím, že to je Amazonu akce. No to máš praště jakou hoď. Aspoň něco dělá dobře pro životní prostředí Země. Odpálí Taylor Swift. Odpálí Katy Perry. Odpálí Katy Perry na Mars. Katy Perry každopádně přejeme šťastný vzlet. Co pak vzlet, hlavně návrat. A šťastný návrat, i když tam může zůstat, jak dlouho se jí bude chtít. No, pokud se jí tam bude líbit, ať tam zůstane klidně. Ona možná bude muset vzhledem k tomu, že ty astronauti jsou tam teď uvízlí, ne? Že tam měly být pár dní a už jsou tam asi rok. Ať si to tam užije. No, jako tak když už tam musí být, tak ať tam je, jako. Tímhle asi dneska končíme. Už jsme řekli hodně, příště budeme pokračovat v tom, co se stalo, v tom, jak Taylor se rozhodne, co přesně napíše, že to bude popová deska a teď to začne být hudebně hodně zajímavé. Teď to bylo zajímavé z pohledu vztahu, ale bude to lepší a zajímavější. Pohledu hudebního. Jo. Já si myslím, že tenhle příběh, proč vůbec děláme tuhletu sérii o biografii Taylor, tak ono to vážně zní jako nějaký seriál trochu. Je to jako seriál. Je. Taková reality show. Taková něco mezi reality show a fikcí, protože je tam spousta náhod, které se potom ukáží jako jasná věc. Hlavně až zpětně, kdy na to člověk kouká, má pocit, že objevil Atlantidu. Taylor život je skutečně jako pohádka. Nebo nějaká cesta hrdiny, kdy se jí stanou různé špatné věci, některé překoná, některé nepřekoná a je to celá zajímavá věc. Taylor je takový Harry Potter pop music. Já jenom přemýšlím, kde tomu bude konec, jako kdy řekneme, žila šťastně až do smrti, až se stane prezidentkou vesmíru. Nevím, jestli by Taylor žila šťastně až do smrti, my možná jo. Pokud by se Taylor stala prezidentkou vesmíru. Možná je to ta endgame. Já pořád přemýšlím, co je ta endgame, že jo? Podle mě ani Taylor neví, co je její endgame. Jako určitě to nebude jenom dostat se na vrchol slávy nebo jenom založit rodinu. Podle mě to musí být něco mnohem víc grandiozního. Tak ona určitě potřebuje oboje, že jo? I být na vrcholu slávy, i mít rodinu. Ale potom je to všechno tak jako oboje je tak na stejno a pořád tam musíš mít nějaké vyvrcholení. Nějaké vyvrcholení větší, no. Že se stane intergalaktickým šogunem. Třeba něco takového. Děkujeme za poslech této epizody. Upřímně doufáme, že kvalita zvuku bude lepší, protože jestli ne, tak se vám všem zhluboka omlouváme, ale po třetí to prostě nahrávat nebudeme. Ne. To jako, pardon, omlouvám se, ale tak to je, takže držte nám palce, my si držíme palce. Opatrujte se, poslouchejte Taylor Swift. A naslyšenou. Naslyšenou. Děkujeme za poslech dnešního dílu. Pokud nás chcete podpořit, budeme rádi za hodnocení a případně komentář. Můžete nás sledovat na Instagramu TaylorSwift_CZ a na Twitteru TV_TaylorPod.